first reports were from Seattle-Tacoma Airport's air traffic control, but now we're getting radar hits from Portland International. So they're traveling south. Probably because of the weather. Agreed. They're migrating. But what happens if one of these animals decides to play chicken with a commercial airliner? This is the modern world and the prehistoric one on a collision course. If Owen and Lambert do what they say they can, we're going to need facilities in place for the flyers when they arrive. Let's start with some aviary domes and a hatchery. Oh, we also need an expedition center, and as you heard, time is not on our side. Takže ahoj, ahoj. Vítejte u dalšího dílu ze hry Jurský svět. Máme tady další level kampaně, tentokrát Oregon. A naším úkolem je pro začátek teda postavit voliéru pro lítavce, který jste viděli v úvodním videu. Takže se do toho půjdeme hned pustit a těch pochytáme co nejvíc. Tak, kde pak ho máme? To bude zřejmě tady. Nejdřív musíme vyzkoumat oka. Tak, to bude v struktuře, jo. Nemáme vědce. Můžeme je najmout někde tady s tím do obrazovky. Tak. Někoho multifunkčního, to by mohl být tady. Xavier. Já určitě má od každého něco, takže ten bude použitelný na cokoliv. Tak, dáme si zkoumat. A to je málo, dobře. Xavier nám nestačí. Tak, někdo další multifunkční. Tady, Jessica, že by. A, tady. To, tak. A jdeme teda na výzkum. Můžeme použít oba, ať je to rychlejší. A jdeme. Tak. Se nám to zkoumá, vidíte, tadyhle běží ten bar, se plní a máme nějakou minutu, než to bude hotový. Tím pádem můžeme přistoupit k tady expediční centrum, to máme taky za úkol. Máme mapu až tady dozadu. Bychom mohli schovat tady. Máme víc prostoru pro výběhy. Pokud by tady protáhneme cestu. Hup. A připojíme. Jo, tam je kopeček. Musím být líp startovat. Tak, expediční centrum máme. A tohle bude zřejmě odchyt. A tohle je jejich voliéra. Si myslím teda. Říkám, nehrál jsem to, takže je to pro mě nový. Stejně jako pro vás. Máme vyzkoumáno. Tady nepotřebujeme nic, ne. Tady jsou nové výběhy a očky. A medicína, takže v podstatě ne, my je budeme potřebovat na tu expedici. Tak, teď bychom mohli už teda postavit, jo, ty brďo, to je velký. To je suprový všem. To nebudeme nikam šoupat moc. Máme si to rovnou takhle tady. To máme pod proudem hlavně. Si to je teda potřeba pod proudem. A. Asi takhle. Super. A teď to, jo, 24, už to vidím.
Takže počkáme. Můžeme vás rovnou poslat někam. Ne, to nenaběhlo. Zřejmě, až dostavíme tohle, tak se nám odevře. Odevře ten úkol, že máme je pochytat. Tak, výborně. Co pak je to druhý? To bude tohle. Tak to je asi líheň teda. Jo, to jsem přesně postavil na prd, teda, protože to se musí takhle připínat k těm šipkám, jasně. Takhle. Prachu máme dost. Oni to budou teď asi 20 vteřin bourat, zřejmě. Tu doufám, že tam není... Jsem blbej, tam možná bylo to posunout. Někde. Move building, no tak nic. Tak znovu a lépe. Tak. To by se to mělo vejít. Můžu to postavit rovnou, nebo? Já můžu. Super. Připojíme to. Tak. A to už... Jo, a tadyhle se dává ještě tohle, jasně. Takže to připojíme odsaď. Máme první voliéru. To chce normálně. These creatures can cover a lot of ground from the air, so we should snap to it. All right, let's fly the not so friendly skies. Tak ukažte. Jdeme se na to podívat. Klidně pošlem oba. Ještě se tam kouknout. Máme lepší přírůstky. Have them brought to the aviary hatchery by our transport team. We'll then release them into the domes. And by release you mean contain? Yes. In a controlled environment and under our supervision and care. Excellent. We should be on schedule to deliver assets to the other site. Myslím, já je asi ani nemám ještě. Takže postavíme. Tak zrovna teď. Pět, jo. Teda no dorm. Tak jo, dej to sem. Je, to se bude blbě klikat. A tu vlajku mám fakt dát doprostřed, jo. Prostě ne. No. To zjistíme, až tohle dostavíme. Třeba tam půjde přidat ten výběh jako takovej. Tady add the task, jo, tak to ne, to jsme mu přidali. Tohle je doplnění jídla zřejmě. A kudy tam pojedeš, chlapče? Jo, už se vracíš. Někde musíme... No, tak tady tudy tam nevědem. To tam se asi nedá dostat, ne? Jak jim dám ty?
jakým, nepoznám, co tam mám jako změnit. Jo, tam čekají ty další. On to tam svítí totiž. Že nám tam chybí ten bod, tak uvidíme. Komfort. No málo místa mají, jasně. To se bude takhle jako, jo, jasně. Proč to nemůžu přidat? Jo, tam můžu už. Takže to musíme zvětšit, jasně. A možná v tomhle rovném úseku tam bude moc být ta brána, ale to asi taky ne. No tak to se asi nejezdí dovnitř. Tam se asi nejezdí. To nechci. To taky nechci. Tak hlavně, že jsem musel ukázat, kde budou. Looks like we might be getting things under control. I would say famous last words, but given the number of times that I could have used this very phrase over the years, I'm going to go with quote predictable unquote last words instead. Dr. Malcolm, why are you contacting us? Same thing as always, the dinosaurs and my obsessive need to witness the car crash when it happens. It's good to hear from you again, Dr. Malcolm. Ah, Dr. Dua, you're now increasing the so-called intelligence part of the CIA, if I'm to understand correctly. We do what we can. Yes, yes, we do what we can. And sometimes more than we should. Interesting times. And I mean times as the dinosaurs are living in ours. Should they be here? No. Are they? Yes. Ergo, they should. And the hidden hand of chaos is revealed. It's what else remains hidden that's concerning me at the moment, Doctor. Oh, yes, indeed. Yes, yes. And that's why I've brought somebody with me to help shed some light in this regard, Mr. Isaac Clement. Yeah, a specialist of the spectacular. You should be hearing from him soon. These dinosaurs require feeders if they're to stay healthy. Stay on top of it. No, tak to už jste se vykecali. Teda to hrozně otravní tyhle ty dialogy. Jasně, vy chcete krmítko. Tak. Krmítko, co pak byste mohli popat? Můžeme si nakliknout toho jednoho. Pojď. Tak. Rybičky byste chtěli, dobře. To areál, tip-top areál teda. Jsem čekal, že to bude easy. Tak, vodičku. Vodičku vlastně můžeme nechat větší, protože oni budou chtít ryby, takže. To nám neprojde, to je moc velký. Tak, máme vodičku. Máme rybičky. Nedáme. Dobře, ještě větší vodičku. Už se vám tam vejdou. Jo, jsem je tady neviděl. Já nechci tak daleko. Ne. Máme rybičky. Hele, tam je dron? Hey, I'm Isaac Clement. Dr. Malcolm should have mentioned me earlier. We have some specific requirements, including a ranger team to gather information and monitor the animals within the aviary. A viewing gallery is also on our list. So, now it's on yours. Oh,
skálu, to můžeme dokládat do vody. When you think it makes me nervous. No, no, seriously. Why the flyers? A open space. I'm not following you. Dr. Malcolm starts contacting Dr. Dua from who knows where when these flying reptiles become an issue. Why? Because they introduce a unique danger? And he's concerned? Yeah, that's probably it. Let's not get ahead of ourselves, Owen. For now, we should make sure the satisfaction levels for the flyers is high. That's verifiable data we can use. Forget the conspiracy angle. Hello? We're chasing prehistoric animals, Claire. Reality ain't what it used to be. Tak to dáme už třetí sekci teda, protože stále se tváří, že mají málo místa. A máme je dostat na 90%. Tam je držet minutu a půl. Takže tím, že to zvětšíme, si myslím, že by to mohlo být v pohodě. Area a open space. Žrádlo mají. Vodu mají taky a je to tam, se to zvedlo. Na 100. Tam rozšířila ta voda rovnou nebo? Tohle, to jsme zrušili stromy, takže open my. Doděláme jim tady teda, mají rádi tu skálu. Tak budeme na skále a je to. Nějaký kámen by se tam taky možná hodil. Si mají na co sednout. Jestli teda na tom sedí. No máme 100%. Nám běží čas. Odpočtu. A už je hotové. A teď mě zajímalo, jak se tam bude doplňovat ten. Tady bysme. A ono tam má přidělený, opravdu. Super. Já bych chtěl, aby si tady doplnil tohle. Co ty na to? Jo, aha. Jsem myslel, že tam teda pojedeš. A jo, tady nám. Já to nechci ručně, já tam chci poslat jeho. Přidat. Yeah, you were right, Dr. Malcolm. Ne. It's sort of my thing. The facility is functioning. Ale už je to doplněný, není. We have enough assets in the pipeline that we should be able to move forward soon. Right now we're putting out brush fires, but this is an inferno that could have. Teď se musí vykecat. Your concern is noted. For now, I suggest we focus on this location. It's about high welfare and visibility for the animals. And safety for the DFW staff, of course. Learning to coexist with the dinosaurs is a process. We're getting there. And if we don't, where's that leave us? We will have created an apocalypse born of our arrogance, humanity versus the dinosaurs, and honestly, I'm not sure who deserves to win. Jasně, takže jdeme se zvedat rating. If we want to find success, we must look to the sky. That means more flyers and more species of flyers in the aviaries. Flap, not flop. Takže tyhle jsou se jiný. To znamená, že si musíme připravit další takovouhle prvou arénu. Tam to vejde, tady se nám asi vejde. Šup, šup, šup. Takhle asi a tady jim dáme
tu pozorovatelnu. Jo, ona vydá ty do prostředka. Kokos, jo. Tak, přidáme jim teda. Přidáme jim tohle. A teď se jak jsem to dělal. Takhle? Ne. Tady. Druhý výběh. Máme připravenou. Takhle oni budou chtít asi podle mě to stejný, jo, ale čekáme si, až nám je teda dovezou. Co děláš? Controlling. Máš toho drona? Jo, tak to je super. 4. Jakže se to jmenuje? Tropeo Gnatus. Super. Jasně, že je můžeš transportovat, ukáž, máme připraveno. Takže to oproti jedničce je tohleto teda změna. Protože tam lítavci nebyli. Uvidíme, až nám je tam vyklopí teda, tam se přijedou chlapci s dronem a řeknou nám, co teda potřebují. Chudák, jak je úplně hadrovej. No logicky musí přes tuhle tu líheň, že jo, je tam dávat, protože ta voliéra je uzavřená, že jo. Všichni si jistě pamatujete, jak ředitel spadnul s vrtulníkem do voliéry, udělal tam díru a okamžitě všichni zdrhli. Tak. Krasavec. Takže budou tam zase fišky. Aha, už můžeme rovnou. On to ukázal. Já myslím, že musíme zase počkat, než přijedou. Rangeři, aby nám řekli, co potřebujou. Tak, žrádlo byste měli. Co tam máte dál? Jo, tak tyhle chtějí forest pro změnu. Dobře. Takže dáme forest. No, jsme na 100%. Paráda. No jo. Krásný seš. Nějaký kámen ještě dáme asi, aby měli kde sedět. Tohle je blbý, jako když se to zvedá z toho furt. Mě nás to pořád vytahuje z toho výběhu. Tak, co máte kam dřepnout, ale to, že sedíte na tom skleníku, mi vůbec nevadí, aspoň na vás vidějí lidi. Tak, jdeme ven. To máme dál. To je ten stejný. Tak toho dáme tam k těm. To akorát zvětšíme. Pokud se nepletu teda, tak tohle byly teradolní. Terado. Terano. Terano do ní. Sní. Akorát tam teda nesmí být druhý alfa samec. To by nedělal dobrotu. Tak, jdeme zvětšovat teda. Už mi to tam jde zvětšit, kvůli tomu kamenu určitě. Paši. Haló, pusťte mě, já chci dolů.
To už. No jsou to ty stejný, jo? Je mi 2 minuty, je to lepší. Já potřebuji do toho výběhu. Tak. A tenhle kamínek dáme pryč teda. No to pak vrátím, jo, ale... Ohromný výběh. Takže takhle jsme připravení. Na nový přírůstky. Přemýšlím, jestli nebudu potřebovat větší další krmítko. Za chvíli rozvíme. Ale možná tam ty lidi tam přidám. Teda lidi, ten skleník pro lidi z druhé strany. Myslím, jsem si nevšiml, jestli už nějaký lidi dorazili třeba. A tím pádem by tady mohla být i druhý krmítko, že jo. Ono totiž bude hrozně rychle ubejovat, když jich tady bude tolik. Tak. Krypko. Tak. Nic. Že? Tady do toho krásného rovného. To už jsou tady. Mission complete. Tak to bude pro dnešek vše. Tak díky za sledování a u dalšího videjka nebo s náma na streamu. Brzy zase na viděnou.